Kluci, vstáváme. To už je ráno. Co? Já se jdu převléct. A ještě se půjdu osprchovat a půjdu na záchod. Já půjdu po dřevěn. Zprávy. To je teplá voda. Jo, tak dělej už. Eriku, No, dolů, snídaně. A jo. Ježiš, já se sprchuju. Tak já už běžím. Tady máš dýňový koláček. To jsou dneska dýňové koláče. Jo, ano. ej. Ty vole. Petre, na. A tady máš, já to celý nesmím. A já ještě se jdu sprchovat a to. Dej. Byl dobrý. Tak snad nic není v té televizi. Jak se nám rozbila. Jak tu byla ta Počkej. povedeň. Počkej, jenom tady. Toto. No, Tak ještě se vyču. Tam káblí jsou v tom. Když máš. A ještě to druhé opravím. Tak. A je to. Tak, zapni televizi. Tak. Ale animáček zrovna. to je dobré. Ty. Tak už skončil. Sledím na Tak. ňouskové. To je vždycky nuda. Tak jdeme. Já jdu na dříví, kluci. Nebo můžeme teďka čistit první barák a pak půjdeme na dříví. Tak jo, tak já si jdu asi... Já půjdu na Půjdete vy na dříví, dříví a já trochu odklidím barák? Tak OK. Tak já To je taká fuška, kluci. No. Nevím A proč, myslíš, ale já že jsem já si zase... mám trošku. Myslíš si, že já tady, Dneska to neostříháme už. myslíš si, že já tady očichávám kytičky? Já tady dělám na dřevu. Já jdu na dříví taky. No já to tady nějak ještě budu. Pak si ještě koupíme krb, až si vyděláme něco za dřevo. Až si vyděláme za dřevo, tak si koupíme krb a budeme topit dřevem. Jo. Ale mohli bychom nakopat aj nějaké kameny. A udělat krb. Tady potom zatopil. Nebo pak můžeme jít kopat. Ale to je zase těžké. Na to potřebujeme mít sílu a já moc velkou nemám. To je jedno, já Takže kopu. kopu ty stromy. A viděli jste to naše nové letiště? Co? Jestli jste viděli to naše nové letiště? Ne? No jak Jste teď tam je mohli postavit. zajít. Takže mohli bychom tam jet. A na letiště. Mají tam hezké letadla, 2 hezké. Jo. Tak to si tam můžeme zajet. Kam? Jo, tady jste. Je to Vás kousek od hledám. nás. Máme už hodně dříví. Pojďme dolů, domů. Au. Kdo tady udělal tu díru? Já spadím šipku. Jau! Aha. A, Ježíš, pavouk! Kluci, a, pomoc! Pavouk! Oh, fuck. a, Asi jsem si něco udělal s nohou. a, Jste blázni. a, Co se vám stalo? a. Tak kluci, natěží nějaký tenka. Je tady nějaká truhla, kluci. A co to je? No, radši to nechám. Jo, já to uklidím, jo? Ale jakože, já jsem jakože spadl z jedné tady, já jsem to jakože nemohl vydržet, takže já mám něco znovu. No, já úplně to stejně.
Mám asi něco s nohou, strašně mě bolí. Koukni se mu na to. Jo. Jsi byl doktor, ne? Pojď. Sedni si tam na to. Kluci, já to tady A zvládneš to? Oh, to je fuška. Mm. Tak čekaj, já se ještě pro něco skačím. Nic není z toho vidět. Tak. Petre, Ano, co ty tam děláš? skládal jsem dřevo. Ještě mám. Tak čekej, bolí tě tady to? Au, Bolí. No to jo, bolelo. co s tebou udělává? Víš co, dávej se na to tady ten studený obklad. Jo? OK, dík. A já se jdu podívat za Petrem. A seď, musíš sedět. Jdi si sednout. Dělej. Tak. Nebo lehnout. Tak co? Ne, chudák. Ještě nám to tady zvětšuju trochu. Mhm. Se jdu ještě na něj podívat. Nebo v Nevím. pořádku. Já jsem mluvit se. Snad se mu fakt nic vážného nestalo. Kam zmizel, ty? To není? Nevím. On se nám schoval někde. Asi se tě bojí. A tady je. Se bál, že mu dáš injekci, ne? A to ne. Okay. Ty jsi tak hodnej, že? Eriku. Už je teplej. Už je teplej. No ten... Kdo je teplej? Nebo co jste říkali o teplotě? Tady máš další obklad. Proč to hodil dolů? Jsi spadnul, no ježiš. A zase... tak. No prostě už tam půjdu sám. Tak. No jo, no. Ty to jsme natěžili až tolik, nebo vy? Ano. Já se jdu asi zaplavat. Asi půjdu taky. Jdu nějaké horko. Dneska hodně svítí to slunce. To už zapadlo slunce? Ježíš, já jsem se lék. Máš ležet. Ta voda je nějaká mokrá. Ale je teplá. On tam skočil. Jsem mokrej. No nic, tak jdem se asi vyspat, Já jdu ne? ještě zasadit nějaké ty stromy. Tak jdi. A dostanu ještě najíst. Nemáš něco s krkem? Je mi zima. Dík. Je mu prý zima. Zatopí. Jsem zasadil nějaké ty stromy. Ještě skočím šipku. Je, No nic, já si jdu lehnout, dobrou. Zatopil jsem v kamnech. My máme už kamna. Vy jste je koupili. 3.
Zatopil A jsem to je peci. úleva. Mhm. Nic. Dobrou. Mhm. Aj, Chcete mít dneska rožnuto v noci? nevím. To je na vás. Jestli se někdo z vás nebojí. Mám Hlavně mi zasnout? šlapni na hlavu. Mám tady ty torče zasnout? Ne, to tam ne. No, Jo? To nesvítí až. nechaj je. No, tak dobrou. Dobrou. Bro. Kluci, ráno, snídaně. Co? To už zase. Tak já jdu na co? Já nepotřebuji, já už si jdu po snídani. Už Tak máš v ještě pohodě mělce. tu nohu? Jo, už je v pohodě. Co je dneska? A ještě mě trochu bolí. Ještě mě trochu bolí, ale jinak pohodu. Dobré ráno. Co je dneska Dobré ráno. na snídani? Dort. Dort? Upekl jsem pro vás. Hmm. Já už jsem se nasnídal, byl tam ještě jeden Byl koláček. fakt dobrý. Kluci, pojďte si kouknout. Sedněte si a jdeme se kouknout na nějaké to. Na nějaký Mhm. film. Počkat, já hodím Já jdu CDčko. doprostřed. Já budu Tak tady. jedno CDčko. A Já budu pustíme. sedět tady na tom lůžku. Ty jo, to je hezký film. Mhm. Škoda, že už končí. A máme nějaký horory. Už to skončilo. Ne? Tak máme Petr je nějaký ještě na horor. horory Petr je ještě na horory moc mladý. Jo, No, tak jo. začít kopat dřevo. Kopat dřevo, to víš, že jo. Já mám u sebe ještě furt. Tu je nějaký ten červený kříž. Co? Čekej. Opa. Rychle Ne? nahoru, pojďte. Jdu? Jde? Tady, Co to je? Počkejte, nějaký kříž. doneste mi lopatu. Tady, Truhla, diamanty. Železo a diamanty. ten tam skočí. Oh, Cože? budeme boháči. Jo! Jsme boháči. Já mám Jsme boháči. můj luk, Máme několik diamantů. ten ho mají. Jo. Já jenom železo a zlato. Já teďka jdu se kouknout na domů. Já asi jdu. To jsme boháči. Kluci, jdeme si Teď se budu hrabat diamantové lázní. Kluci, jdeme si koupit to letadlo a pojedeme někde. Mhm. To by bylo tak, za ten jeden diamant bych dal aspoň tak letadlo z rychlostí světla. A? To je? Jo. Víte, jak tady byl ten hurikán? Takže to tady uděláme. Skáču. Mm. Fuj. O, To je nějaká hnusná voda. Fuj, na mě nějaký sliz, fuj. Jo, no. Banán se, ten Ondra se nám topí. Ondra, pojď. Pojď. Jdeme, už je blízko už to letiště. Pojď, dělej. Viděl jsem tu nějaký barák, ale to byl trochu rozbitej, tak bychom si mohli na chvíli v něm Jo, tady je ten barák. Na chvilku bychom si tady mohli odpočinout, ne, kluci? Mhm. Byl to ale hezký, ale Jo. tady ta zeď. až na to. Takový osvětlený. Ale co to Tak já tak si jdu na je? chvilku lehnout, kluci. Luky, pojďte za Tak jo. mnou. Lehněte si, nechoďte už nikam. Neblíží se nějaká potopa. Ani ne, pojď. Víte, Já tam- nevím, já moc nevidím do dálky. Já vidím do dálky. Já jsem
Já taky. Tak, Asi bude povodeň. tak já si na chvilku dolehnu. Mohli bychom se kouknout na to letiště, ne, Jirku? Co? Jo, mohli. Tak jdem. Pojď. Mně říkal jeden chlap, že to je prej tady někde. Kousek. Tady to je nějaká zícenina. Ne! Hloupý poučiny. Nesnáším pavučiny. Já tak. Ještě pavouky, fuj. No. O těch mi ani nemluv. A už to asi je ono, ne? Jo, tady. Jo, tohle je hodně taky hezké. Zajímavé to je hlavně. Halo, je tu někdo? Nikdo není. Halo? Je tady. Je tady. Dobrý den, pánové, chtěli byste někam letět? Jo, někam na nějaký ostrov na moři. Dobře, tak jděte sem před ten stánek. Tady, pardon. Tady máte knihu seznamu zájezdu, kam byste chtěli jet. Čekaj, ukaž mi to, jak já se podívám. Hej, tady toto je hezké, jak tady jdeš. Jak tam je ta písková pláž a to moře. Stojí to jenom za pár železa. Berete diamanty? Tam bychom. A diamanty bereme, Mohli všechny bychom. zájezdy. Co byste chtěli za zájezd? Třeba na ten. Tam tím vrtulníkem pro 3 lidi. To by bylo 1 diamant. Protože je to nejlepší vrtulník, co máme. A to je hodně levný. Tady máte zpátky tu knihu. Dobře, děkuju. My vám tady dáme dýško. Zlato jedno. No to si nechte. Ne, to si nechte. A prosím tě lístky. 3 lístky. Ano. Dobře. Tak. Dej mi jeden lístek. Jau, Ježíš. jau. A zombík, zombík, Nakaženec. nakaženej. Oni říkali, že tady někdo... Hele, Jo. měl u sebe železo. Tak tady máte dýčko další. A ještě z něj nějak. Erikina, tady máš. Jo, dík. Tak my zatím jdeme. Naschledanou. Naschle. To Hej, kde je Ondra, Eriku? Nevím. Už by tu měl být každou chvíli. Asi nás dožene. Já se kouknu. Já se budu koukat radši. Jo, řidič to už je. Ne řidič. Co tam? Pilot. Pilot, ano. No je. Jo, dorty. Je. Celej. Ups. Hopla. On nás zabije. My jsme mu Hej, my tu máme ledničku. To je hodně suprový. A tam jsou dorty. Já vemu jeden. Halo? Dělej, dej to Halo, je sem. to někdo? No, Halo? ne. Jo, tady. Halo, Ve někdo? vrtulníku, tady. Pojď. Kluci. Tak co? Koupili jsme VIP. Jo? Ano. Sakra, jak je 20 Ondra. Eriku. Nekousej už do něj. Tak je pavouk. Wow. Pojď rychle. A? Nakaženej. Rychle se tam schovej. Jo, co to je za svět? Dělej. Musíme někam odletět, tady to je hrozné už. Sami Jo, a co to je? nech tam toho pilota. Připoutejte se. Poletíme. 3, 2, 1, letíme. Ježíš, já jsem se nepřipravil. Au. On nám Dělej, vyletěl z pojď. letadla. Wow. Dělej, pojď. To je debil. Ty fuck, on nám vypadne z let. Ježiš. A Jo. Hmm. Jsem si zase schrupnul. Já dneska furt spím. A už je stejnak noc. já jsem Tak asi se vyspíme. Dobrý. Dobrou. Ty, dobrou. Dort. Nebo bychom se, já bych se ještě kouknul na telku. Já si sem dám lístenku. Já už jdu Yeah. spát. Dobrou. Dobrou.